Filmen tady můj brácha poleze potom a já ho zkusím dohnat. A můžeš. Tady leze. Vidíte, už lezu hore. Počkejte, už leze ten opičák. Co si vám řekneš, lezu? Dvěma nohama, jednou rukou. Ty krása. Víte, jednou rukou se držím, už mě bolí. Tak kde seš? Kloužu. Počkejte lidi, já tam kusím jíst. Měla... Co děláš tamhle dole? Čekejte, já se bojím, ať mi nespadne mobil. Lezeš? Pomalu. Fileman leze. Někde dole. Si budu muset sundat boty a ponožky. S tím ty dělej. Za chvilku jsem to... Koukáme někde. Za chvíli. Jo, my God. Takže Filman je zase dole. Určitě. To bolí. Ne, není, ale kde je? Jsem dole. Dělej, lidi chtějí něco vidět. Já jsem udech. Sjeď dolů, já za tebou pojedu. Štenunk, ne. Tak ukaž na sebe, ne. Já jsem ti říkal, ať ne. Ty jsme za celou dobu tady jenom. Ne, já jsem byl už skoro na... Ty vado. Můj mobil. Mám si ho. Hele, já si teď sundám ponožky. Takže Prostě boty. tady zase si sundá boty, já zatím vylezu nahoru. Ty ponožky, ale to nevadí. Ty píčo. Ponožky. Ale dělej. No moment. Mady. Hop. Počkejte lidi, já zase tady lezu po těchto žebřinách jednou rukou. Lidi, já jenom tady položím mobil na chvíli, pokud nevylezu.